proto považuji letošní vinobraní za zahájené. Vítejte na Grébovce, vítejte na 13. ročníku našeho vinobraní. Bude tady na 10 druhů různých burčáků nejenom z Grébovky, ale i z různých koutů Čech a Moravy. Občerstvení různého typu, aby si tady přišli na své, jak milovníci třeba nějaké exotičtější kuchyně, tak milovníci té tradiční. Ti z vás, kteří jsou soutěživí, tak se mohou dnes zapojit do našeho pokusu o rekord v počtu tanečníků na jednom místě. Krásně se bavte a ať vám burčák chutná. Je mi velikou ctí, že můžu poprvé požehnat letošní úrodě vína. Krásný den vám všem. To nejdůležitější, co je pro každého z nás v životě, je zdraví. Na zdraví.